srdci Evropy pod vedením odborníků s téměř 30letou zkušeností z vývoje a výroby pekařských pásových pecí vyrábíme moderní zařízení pro pečení různých druhů chleba, pečiva, hamburgerů, piškotů, sušenek, perníků, tyčinek a mnoha dalších pekařských výrobků. Díky dlouholeté tradici, vlastnímu vývoji a aplikaci zkušeností z více než 1500 provozů po celém světě je společnost J4 největším českým a předním světovým výrobcem pekařských pásových pecí. Před časem se firma stala jediným právoplatným nástupcem a vlastníkem ochranných známek legendární společnosti Továrny mlýnských strojů Pardubice. Výrobní sortiment zahrnuje jak samotné pekařské pásové pece, tak i dodávky celých pekařských a pečivárenských linek a pekáren. Naše technologie jsou ideální jak pro polo i plně automatizované velkokapacitní výrobní kombináty, tak i pekárny střední velikosti. Pásové pece vyrábíme v provedení jedno- i víceetážovém, v různých šířkách, délkách a v provedení se síťovým, planžetovým, granitovým nebo jiným druhem pásu. Kontinuální pečící proces zajišťuje stálou vysokou kvalitu výroby s minimálními požadavky na použití pekařských přípravků. Podle potřeb zákazníka může podle 48 receptur řídit celý proces pečení počítač. Pece lze exkluzivně vybavit i technologií STIR. Na pecích J4 zákazníci oceňují především vlastní originální technická řešení, nízkou spotřebu energie s využitím odpadního tepla a kvalitní servis celosvětově působící firmy. V současné době spolehlivě pracuje více než 1500 pekařských pásových pecí v zemích od východu přes celou Evropu až po Brazílii či Kuvajt. Stavíme pece pro mistry svého řemesla.